krok se počítá, pokud jde o zdraví a dobrou náladu. A já takhle po městě chodím velice rád, odjakživa a pravidelně, a dnes jsem se vydal za někým, pro koho je chůze doslova životním posláním. Tak pojďte se mnou. A tamhle vidím, kolega chodec jde proti mně. Kolik jste ušla dneska? Tak dneska je to málo, dneska teprve necelý 3 kilometry. Ale, já mám 4. Tak to se na tom o trošku líp. A to ještě doženete, ne? Musíme to dohnat. A kolik máte každý den limit? Chtěla bych každý den 10 000 kroků se držet. Takže jedete tu výzvu? Jedu. Já jsem třeba tím trošku zhubnul. No tak já jsem chodila a hubnul můj manžel. Ta chůze je nejzdravější pohyb, jaký na světě je, takže určitě v tom budu pokračovat a budu se těšit, že v té říjnové výzvě se to konečně podaří i mně. 10 000 kroků je výzva, která má vrátit přirozený pohyb do našeho života. Chůzí si vyčistíme hlavu, získáme nadhled a konec konců i přispějeme trochu k tomu, aby ta města kolem nás vypadala lépe. První kolo výzvy proběhlo v dubnu letošního roku. Zapojilo se do něj bezmála 4 000 lidí. Nejstarší účastnici bylo 86 let, nejtěžší účastník měl 182 kg a společně jsme nachodili 800 000 km. Příští kolo výzvy začíná 1. října letošního roku a každý, kdo se chce hýbat, tak se může registrovat na portále www.10000kroků.cz a chodit s námi. No a na závěr by mě zajímala taková otázka, jestli tou chůzí můžeme zlepšit i něco jiného než sami sebe. Pokud více chodíme a méně jezdíme dopravními prostředky, tak přispíváme k tomu, že to, co dýcháme, tak je potom příjemnější pro všechny. Tak víte co? Já jdu teďka vylepšovat svět. Doufám, že se někdy vrátíš.